Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář. Ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Co se děje, pane? Slíbil jste mi volno a já jsem zase tady. Doufám, že se děje něco opravdu důležitého. Je mi líto, že jsem ti musel přerušit dovolenou, ale opravdu tě potřebujeme. Pěkně se to tady podělalo. Kdybyste mě zavolal o půl hodiny později, musel byste dát prohledat půl čolonu. Tak co se děje? Vypadá to zle, Steve, nelíbí se mi to ani trochu. NVA máme za krkem, museli jsme evakuovat vesnici Jaraj a pevnůstku LLDB. Cože? Museli jsme to tam opustit, nemohli jsme to místo ubránit. Ale že to byl akt! Bum, prásk! Škoda, že jste mi nedovolil vyhodit to do luftu o půl hodiny později, kapitáne. Bylo by jich víc na sračku. Už tak to bylo těsně. No, alespoň můžeme soustředit své síly k obraně našeho tábora. Myslíte, že se na nás pokusí zaútočit? Opravdu je to tak špatný? Je to horší, než si dokážeš představit. Máme spoustu zraněných. Žádal jsem o posily. Máme teď prioritu na dělostřeleckou a leteckou podporu. Chtěl jsem po velitelství, ať mi sem pošlou nějaké další chlapy, ale zatím jsme sami. Co s těma zraněnýma? Máme jich víc, než dokážeme zvládnout, a to nepočítám chodící zraněný. Jako tamhle ten pitomec, který by měl být v nemocnici. Podařilo se mi získat evakuační vrtulníky pro nejhorší případy, ale obávám se, že většina jich bude muset zůstat tady, doktore. Aspoň na čas. Charlie rozjel pořádně velkou akci. V celém sektoru se prudce zvýšila aktivita nepřítele. Jo, ale nejvíc ty aktivity je tady kolem, ne? Správně, Bronsone. Ty bastardi nám jdou po krku. Potřebujeme získat nějaký čas. Možná protiútok. To zvládneme. Jenom mi dejte pár chlapů a... A zítra budete žrát hlínu. Nebuď sračka, doktore. Ale ne, doktore. Můžeme je dostat. Zasáhnout a stáhnout se a... Dost, Steve. Možná později. Máme tady vrtulní. Potřebuju, aby se někdo podíval, jak to vypadá kolem té bývalé pevnosti. Prý se tam shromažďují vojáci NVA. Chtějí nám skočit po krku. Jestli je to tak, tak je to ideální místo na nálet. Souhlasím. Letectvo zatím posílá jenom dva ptáky. Vy si prohlídnete okolí a určíte jim cíle. Pokud už je Charlie v pohybu, zpomalíte ho. Most? Čteš mi myšlenky. Pokud je to tak špatné, jak si myslím, letectvo vyhodí most do vzduchu. A já budu jenom sedět na zadku ve vrtulníku? Neboj se, dostaneš svou šanci zahrát si na hrdinu. Tak do toho, vrtulník čeká. Vezmi si sebou tady svalouna. OK, vezmeme si svalouna teda. Tím byl myšlený Hornstra, kde mám Méďu. Kde je Méďa, kurva? Tady je Méďa. Ahoj. Tak jo, jdeme na sběrnici. Na střelnici, tady si pobereme, co si tady vezmeme, tyjo. Která zbraň tady na tohle bude nejlepší? Dvouhlavňová brokovnice, ne, počkej, granátomet, jasně, kámo, ten bude tak dobrý. Jest, kámo, bereme Winchesterovku, bereme Winchesterárnu. I když to nestřílí moc rychle, ale to je jedno, jdeme do mise. Zkusíme to. Jasně, tohle to si můžete přečíst, hele, přečtěte si to v tom deníčku, tak, pátá stránka, šestá stránka, sedmá, osmá, hele, tohle to je to. Oh yeah, kamo. Devátá, desátá, jedenáctá, bunker, boom. Popis mi se. Provést letecký průzkum podél přístupové silnice, dohled na zničení mostu. Zpomalit postup nevřetelských jednotek, které se už dostaly za most. Hawkins a Hornster. Ok, podpora letectvo a trhavina. Jdeme na to. Tak jo, letíme. Tuto tu cestu znám. Tamhle jsou.
Sikr. Ono se přitom nedá moc mluvit při těch výstřelech z toho kulometu. OK. Pokračujeme k mostu, stíhačky ho zničej. To chci vidět. OK, dobře. Za chvíli bychom tam mohli bejt. Už vidím ten most, super. Super. To nikdo není, kámo. Kdo řekl, že tady nikdo není? Říkal někdo, že tady nikdo není? Ohnivá bouře, tady šestka, jaká je vaše pozice? Špatná. Šestko, tady ohnivá bouře, míříme k cíli. Máme rakety jenom na jeden nálet, budeme se snažit, příjem. Tady šestka, rozumí. Ohnivá bouře, sundejte ten most, konec. No tak co je? Už by mohli letět, ne? Kamu děláš si prdel, že mě zasahli? Ty vole, tam jich je. To byl grupáč. Bouře, tady je střáp jedna. Minul si, kámo, most pořád stojí. Příjem. Střáp jedna, tady ohnivá bouře, sakra, jak to? Vždyť jsem se trefil, příjem. Ohnivá bouře, tady je střáp jedna. Takový výsměch, ty vole. Zasáhla, ale most stále stojí. Příjem. Hotel 6, tady ohnivá bouře, už máme munici jenom pro kanoly, příjem. Tady šestka, rozumím bouře. Munici použijte na podvoje. Já tam pošlu své lidi s to jsem skoro neviděl tohle typka, tam je ještě jeden lůzo. No, docela si začnu litovat, že jsem si dal vítěstrárnu. Ale nemusím. Furt nemusím litovat. Jo, už to tak vypadá. Bohužel je to na mě, no. Zase. Proč tam nemůže třeba Holster nebo... Hra uložena automaticky, super. Vedu si od tebe náboje, bráško. Díky moc, díky. Ty vole, má těžký kulomet. No, co máš ty? Ty máš AKáčko? Co máš ty? OK, měním zbraň, ale to hodně rychle. Třeba AKčko si vezmu, děkuju. Jop, to bude dobrý. Tady je týpek s AKčkem. Respektive byl týpek s AKčkem. NVA dopravní. Co ten tu sakra dělá? Dopravní NVA, ty vole. Jediný, co znám, tak je dopravní ČVUT, ale to se nepatří teď aktuálně. Proč mám pocit, že tamhle je týpek nahoře? To je jedno, teď to nebudu řešit.
OK, proč se zaměřují na ten náš vrtulník, když jsem tady já? Či tady živý člověk? Nebo nemrtvý, že živej? Bacha, kámo, míří k tobě skupina NVA. Trochu je odtolíme. Kurva. Přesně to jsem potřeboval. Tenhle chlápek musel patřit k tankánům NVA. Tady se kra dělá. Kámo, tak co to je? Chcípni už! Oni mají prostě tuhej kořínek. A kurva. No, to jsem netušil. Ne. Okej, vezmeme si tohleto, vezmeme si Simonov. Rudá vlajka NVA. To není Simonov, ne? Ty vole, mám pocit. Ne, vezmeme si tohleto. To bude hezčí, to se bude kropit samo, ty vole. Vítej. To vole, proč mi do toho hraje to rádio, skurvený? Kde je buzerán? Vážně? Sakra, proč mi do toho hraje to rádio? Je pravda, je to příjemný docela poslouchat tu hudbu, ale buzerant je jeden. To musím vykropit celý zásobník, ty vole. Ty vole, PPSH, ty vole, beru. Beru pepešáka. Co ty jsi mrtvej nebo ne? Ty jsi očividně mrtvej, ale nějak neležíš. Posolte, pánové. Odkud? Odkud to do mě šije, buzeram? Tamhle je prostě týpek na věži. Teda na věži, na skále. Trochu je osolíme, vole, vždyť sem přišli. Proč mi hraje to rádio? NVA Metal, kámo. Okay, co máš ty u sebe? Nic. Co máš ty u sebe? Nic. Trochu je osolíme, vždyť jsou ještě tři, ty vole. Kámo, tak ty jsi dostal dobrý head. Hele, už jsou všichni mrtví, je to dobrý. Poslali ho sem z Hanoje. Tohle jsou severovětnamský dokumenty. Okej, okay, dobře. Plejsnu C4. Takhle by to mělo stačit. Ne, kámo, ne. Já zkusím, protože mě na ten jeden nešlo položit, tyjo, teď konceptuálně. A rádio už mi nehraje, to je dobrý. Proč mi to na něj nešlo položit, tyjo? Proč mi to na něj nešlo položit? Protože mám ještě tři ty bomby, že jo? Teda dvě? Mám ještě dvě ty bomby a... Jasně, tady je. Doufám, že se to povede. Zpátky se vracet nechci. Povede, Hawkinsi, neboj. Jo, tady u tý je, ale proč mi nejde položit sem? Ty fuck, kámo, já to tam chci položit, hej! Dobrý. Tak a teď je čas zavolat si vrtulník. A rychle odsud zmizem. Vrať se na přistávací zónu, OK. Dobře, podíváme se na mapu. Já vůbec nevím, kde jsme třeba. Já se třeba vůbec nevidím, vole. Tamhle je jaraj vesnice. Sokol 1, ozvi se, tady Hawkins. Ty vole! Hawkinsi, ty seš fakt kokot. Hawkinsi, ty vole. Začneš telefonovat zrovna, když to je nejméně potřeba. O, co to bylo?
Dobrý. Dělej, sokole. Já tě potřebuju. Hele, už tam je. Dobrý. Fuj, ty vole. Ohoho. Tady je pán. Pana holení. No, spíš poholení. Kámo, au! Pičo! Kurva! To ne do piče! Vážně tam nebyl safe, ty vole. OK, ozvu se vám až budu u konce. Až budu se blížit opět ke konci. Zpátky, tak jo, pokládám poslední výbušninu. Protože si ho zavolám už teď konč. Přeskočím to, ale tu komunikaci. A můžeme jít zpátky. Já jsem je ani neprozkoumal, popravdě po cestě sem. Jsem je ani neprozkoumával ty Vietnamce. No. Dobrý. Kámo. To bylo kurva vofous tohleto. To bylo o kozy. Pře, tenhle už je mrtvej, pohoda. Tady byl ještě jeden s ním, ne, mám pocit. Aha, ono to takhle obejít pár jich, ty vole, to je hodně hustý. Tady je pána holení, super. Ty vole, má jsem pepešáka, ty vole. Já vím, mohl jsem si přehodit na pistolku, ale nechtělo se mi. No s ním měl pepešáka. Tak doufám, že už tady z těch nikdo nepovstane. By se nestalo to, co nedávno na Seznamu. Ok, ale mířím už budu pomaličko budu u letadla. U vrtulníku. Ještě jim tam hodím dáreček na rozloučenou. Nazdar, Hoši. Nazdar, Hornstre. Proč jsi mi nepomáhal, hajzle? No jo, se neposer. Jenom 10 minut. No, hned máme jistě. Hotel 6, tady je střáv 1. Most je zničen. Příjem. Je třeba jedna, tady šestka. Poplácejte za mě, Hawkinse, po zádech. Jasný. Doukej lidi, já jsem rozhodčím, pokud jsem tohle spolil, byl teplesná hodně, byl chtěný, která jsem mi dole, pod tímto videem, mohli něče červindlačko. Stáv se mi vědět, byl přesně mojí tvorbu, můj chrát, všichni vedle toho, zvoneček. Teď si zaškrtě dáte, přijde to nějaký nový video, teďkom v srpnu, bohužel videa vycházet nebudou a... Takže v září. V srpnu si dáme takovou menší dovolenou, v září budou vycházet videa už naplno, každý pracovní den. To by mohlo být, tak nějak. Ještě si přečtěte mission debriefing a bude to v klidu. Naviděnou.